OK, zdušte lidi, tady je Gimli.cz a dneska tady hraju zase World of Tanks společně s kamarádem. Pozdrav. Tak budeme hrát. A mám dělostřelectvo, protože já jsem zjistil, že oni umí tady tuhle schopnost. No prčit, jak se to dělá. Ne? Jak se to dělá? Tak jsem to nezjistil. Ale já budu takové útočné dělostřelectvo, takže jak umřu, tak se omlouvám, že to bude skoro hnedka, protože já jsem viděl, že oni prostě jak mám takhle ze zhora, tak oni to mají i z boku. A já nevím, jak to dělají a já jsem to chtěl vyzkoušet, ale kamarád mi říkal něco takového, ale nevím proč, ale mně to nejde. Takže tak nějak. Možná to pak zjistím někdy sám. Nejezdí tam! Jsou tam dva. Co tam nejezdíš? Tak pojďte, vyjeďte. Sorry! Neřvi tak. Bum! To pomoc! Fakt díky. On tě zabil, ty. Fakt díky. Ale vyjel jsem mu hodně. Pečku. Pojď, bum. Škoda. To jsem nebyl, to je škoda, sakra. Ale vyhráváme, to je dobrý. Jo, to je taky dobrý. A dneska bude speciál za 5 odběratelů a bude hodinovej. Pokud já tady hodinu vydržím. To taky. Když tak bych jsem natočil půl hodinku třeba sám a hrál bych jenom za všechny tanky, že bych hrál sám. Pojď, sejmi ho! Dobře. Jo! A hrál bych sám. A tak no. On je u naší základny. No, už je mrtvý. Je tam. Oni všichni jdou na naši základnu. Noob jedny. Jeďte tam. Je to vyrovnaný. Jestli chcete, můžu tam dát zvuk, což asi udělám. Pojď, sakra, já nemám naboje. A stíš se trošku, jo? Okay. Sorry. Dáme tam třeba 30%. 30%, abyste mě slyšeli. V odkazu budete mít video na dalšího mého kamaráda a i s teďkom s kterým točím. Budete mít odkaz. Jo, ale jeden fakt o tom, že já netočím videa, takže jen tak pro srandu. Že, ale sakra! když si napíšete do vyhledávače Legolas.cz, tak s ním jednou budu točit Minecraft. Jeď tam, umři. Jo, už můžu. Tak pojď, ta. O, někdo tě ho vyžral. Já vím. Ale i tak je mrtvý. Asi to neslyšíte, protože to neslyším ani já. Tak dáme to na 50%. Ok, já jdu do garáže. Dobré. A jeden fakt o tom, že vlastně
Já mám noobské tanky, jakož to moc nehraju, takže on si bere podobné noobské tanky jak já. Jako já mám 5, to jste viděli v minulém videu, že jsem tam měl ty Petřičinu. Pak mám ještě... teď vám to neřeknu, ale můžu jít do garáže a hned vám ho ukážu. Trošku jsem tady ještě loval, abych to taky trošku viděl. Tak já si beru trapného tanka. Ale to je jako můj nejlepší tank, jako ze všech, co mám. Tady Luxe mám. Budeš mě stíhat? A já mám Možná. 4, ale já mám 4. Ty vogo! Já šlu na to. Jestli chceš, můžu si vzít 5. Zapni to. Tak dobré, vezmu 4. Já na tebe čekám. Já na tebe taky. Tady ukážu, co jsem stavěl. Jsem stavěl, nevím, jestli ho uvidíte. Tak číka. Jo, ty jsi zase vedle mě, tak. Jestli ho vidíte, já to vidím docela blbě. Ale je to Cromwell. Já jsem úplně na posledním místě, to jsem A je dělala to to srandu. maličkej. Tak jasně, ty jsi 1. Ty vogo, proti 7. Já mám jako lepší tanky, já mám 2 účty, ale na ten druhý se mi nedá připojit, tak jako. Tady mám trošku většího a to je KV1. Jdeme na to. Takže ty umřeš hnedka a já hned po tobě. já to mám pomalý. Však počkej, jedu 60. Já jedu 16, 17, už je to zrychle pomalu. Hej, tak jeď za mnou. Nebo se 19, pokus. 20, to se musí rozjet. Já jedu 60, nevím jak ty. Já jedu 20, nevím. Já tě zabiju. Hej, víš, že já tě dám skoro na 2 rány a ty mě asi tak na 4. Vedle. Mám se trefit já? Ne! To je pro srandu. Počkej, jak budu rozjetý na 60. Já by tebou tak na té 67 bych neútočil. Protože ten Ty skoro na jednom místě, tak jako. ten tě, A teď? ten ti dá ráno je po tobě. Tady je 3x větší ta... No, já jsem v pasti, mě tady obklíčili. Nejsi. No, dobré, už ne. Byl jsem, ale. Do prčic, tu je další Lux. Jdeme zabít Luxe. Sakra! Ty jsi umřel? Jo! Za kolik ti vzali? Asi za 140, že? Něco víc, asi. Já tě hledám. Kde jsi? To prdele. Ty vole, jak rychle jedeš, já mám úplně slowly tank. Počkej, ještě to nejedu rychle. To je jenom 44. Já jedu 60. Ale i tak si rychlejší než já. Moje tady je největší rychlost je 20. Pojď. Pojď. Boom! Yes! Dobře ty. A teď musím zdrát, ale. No, vidíš. A i vy na videu. To umřu. Ještě jsem neumřel. Žiju. Teď jedu 60. Počkej, ještě ne. My prohráváme pořád. Nám tady dají všichni za to dislike. Asi jo. Teď jedu 60. Já se na tebe, už se na tebe dívám. Ty máš Drift. Osmik? Byl drift. Jo, to je moje mrtvolka. Dneska. Škoda, nejde vidět. Bože. Teď jestli mi někdo dá ráno, tak je po mně. Oni měli 2 Luchce, jo. Dobrčic. Oníčko, už vím asi, kdo tě sejmul. Někdo z nich. Já jsem... Jo, jeden z těch 3, víš. Jeden z 4. Já jdu ránu, nechoď tak do
velkých bitev. Či Tam jdeme? toho, jo, Toho pětkového Bum. chci sejmout. jo, Vedle, 112. to jsem nebyl já. 122 teda, sorry. To Jo, jsem to jsi nebyl já. nebyl ty, ale ty jsi mu dal 122, ne 112. Já nepoznám čísla. O, do prčic. Tak to jsem si blbě vyjel. T29 poradím vám na video. Pokud hrajete, nejezděte na... Ty jsi zničil pás! Do prčic. Nejezděte na Oníčko. A žádné sedmičkové tanky, pokud máte 4. A nejezděte na T29, protože ona věž, ta její věž, tu neprostřelíte, i kdybyste chtěl. Já dostal nějakou medaili tady. Gratulujeme, vyhrali jste 10 bitev ve World of Tanks. To není ani tak moc. 10 bitev. LOL. Je upozornění. Ej, vyhráli jsme. Jsme vyhráli tu slaboskou a dostal jsem medaile. Jej. Money. A já nic. Podačku. Tak já mám dělostřelectvo, já jsem neodstřeloval. Já doufám, že si teď vyberu nějaký Jasně, si beru tenhle. Zase ten tvůj noobskej. Jej, s Luxem jsme prohráli, došlo Jo, poznat. prohráli jsme, no. Počkej, zase ten tvůj noobskej? To je můj nejlepší. Jestli chceš, můžeme pozvat nějakého kámoše, jako z chaty, nebo blablabla, z klanu. Já mám klan. Aha, to není ten tvůj nejhorší. No, to je můj nejlepší. No, to A bych řekl. já jsem si teď všiml, že ty jsi můj jediný přítel tam. Buď rád, že aspoň já. Jo, tuhle mapu mám rád. Já jsem měl ruské. Já jsem na ní umřel 3krát už na mém druhém účtu. Hej, já jsem měl ruské dělostřelectvo, to, které je pode mnou, to SU-18. A já jsem prostě tady tak stál, kde stojím, nebo na druhé straně. A já jsem prostě jel na dělostřelectva. Wow. Já jsem prostě... Jsem dělala úplně daleko od nás, já úplně se dívám, kde jsi, ne, ty jsi úplně tam daleko od mapy. Jo, já vím. Ne, tady je mapa ještě. Já vím, ale jakože jsi daleko ode mě, jsem myslel. Jedem. No, tady tohle dělostřelectvo jsem měl. Jo, jsem rychlej. Však on je rychlý. Přesně, jsem rychlejší než tamto. Však ten je tvůj nejlepší, ty máš dvojkový. Buď rád. 92%. Pojď, semni. A sakra. No, takže má 57 hápek, Máš tam dělostřelectvo, jedna dělostřelectvo. A nech mi jedno aspoň, jo? Okay. Já jsem vám tady umřel. Pomoc! Pás mi někdo vzal. Ježíš, dělostřelectva, blbé. Počkej, já ti jedu na pomoc. Help me. Počkej, někdo za tebou jede. Nejede, já jsem mrtvý. Aha, Mě zabal to dělostřelectvo. počkat, číhat, bum! Ježíš, to je levé dělostřelectvo. 5% měl. Jo, já vím, on měl 6 hápek. To je levé dělostřelectvo, Rusko je přesnější. A rychleji nabíjí. Asi si koupím Ruska, než Ty jsi tady ještě tohle. v té bitvě? Já už ne. Počkej, já mám 2 dvojkové. 3 dvojkové dokonce mám. No tak vidíš. No vidíš. Takže já si můžu vzít 4kového. Ne. tak dobře, 5kového, no. Co máš toho druhého dvojkového? Mám 3 dvojkové. To mám L60. Tak Ten, s který jsem byl teď. No tak Tohle mám BT2 to a vím. potom mám Tetraše, ale to byla doba pronájmu skončila. To bylo na Vánoce. Tetraše? No, U jakého? já s nimi jet nemůžu, doba pronájmu to skončila. Tak zkus to, nebo mi ho aspoň ukáž. Já nemůžu, to nejde. Musíš připraven dát, víš? Já jsem dal připraven. Aha, tak nic. Ale já s tím Tetrašem nemůžu. Můžu? Nemůžu. Můžu dát bitvu. Jo! Já jsem ti nerozuměl.
15 minut už točíme. Což je celkem dost. Mhm. A tady tohle video bude sestříhané na pár kousků, asi 5, bych tak typoval. 5 partů. Ne, 4. Jak kdyby jeden celý part, ale na 4 kousky. Čus. Ty máš Japonce. Made in Japan. Já mám hvězdičku, vidíš to? Jsem hvězda. Ne, ty jsi Rusák, víš? Ty jsi Sovět. Já mám Japonca. Já mám Číňana. Ne, Ale Číňan jakože ne. mám hvězdičku Jo, na to. Japonec. Já bych tebou taky doporučuji jet za mnou. A nebo s těma 7čkovýma tankama. Takže Ne, zůstanu, pojedu s tebou. Takže ten T29 a nebo s Leo. Pojď za Leo. Počkej, kolik má hápek? Otáčíme lang. Musel si. Jo, musel. To si Taky maličký tančík. Bych ti dala ránu a ty bys umřel. rychlejší než ty s Bohem. Jo, já jedu 38. Kolik ty, no? 54. Hej, a já bych ti dala ránu a ty umřeš. Protože máš jenom 160. Hej, a ten vedle tebe, ten velký, Oh fuck. Ups. ten sorry. velký, Sorry, nečem se tak na mě. ten velký, tady Sorry. tenhle, hej, tady tenhle by tě dal 100 pro na ránu, on bere nějakých 840, to si zkus. Pozor, tady je. Proboha, Hellcat. Do pečic, to pojď no. Bum, škoda vedle. Nejezdí na bitvu, nejezdí tam. Počkej, nabíjím. Oh fuck. Škoda vedle. Wow, bacha na dělostřelectva, jo, dávaj na ránu. Co? Ty jsi ho trefil? Já ho trefil. Wow. Bravo, že? Oh, Kaj jsi? ne, na mě někdo střelil. Help. Hellcat. 36%. Nejezdí tam. Počkej, Hellcat je mrtvý? Oni mají 2 Hellcaty? Nemají, mám jednou. Jeď za mnou. Ta kave dvojka, ty brčko, ta vydala na ránu i mě. Hele, Luchsík. Co? Luchsík. Já jsem tady viděl, tady u toho místa, jak je tady ten kopec, kam mířím, No. tak tam jsem viděl jednoho tanka. Já jsem se koukal na video, tam byl jeden tank proti nějakém 4, myslím. 4 a on je všechny 4 zničil. Prostě jediný. A hlavně nevyjížděj na blbé dělostřelectva a MX, jo. Jo. Hej, ale víš, co je zajímavé? No. Ještě si neumřel. Jo, no. Na to, že jsi dvojkovej. Prostě dvojkovi by měli umřít prostě hned. Jeden na nás míří zezadu. Já nebojím, chytám ho. Ne, on jede na dělostřelectva, to si... Ne. Jedem. A Luzo asi... To prčic, od koho jsem schytal. Dělal co u mě taky teď úplně na kraj. Jeď. Run. Chyťte ho. Nesmí nám zničit dělostřelectva. Pojď si mi ho. SOS, já vím, SOS. Tu máš! Vedle. Já nemůžu chytit. Vedle taky zas. Já nemůžu chytit. Luxi, dostaň ho. Dělej. Dobře. Praskaři. Myslím, že Hellcat ho dostal. Jo, Hellcat. Hellcat na něj skočil. Skočil. Fuck! Mám 9%. 9 hápek máš. 9 hápek. Já to mám v hápkách. Já to mám v procentech. Já to mám taky v hávkách, jo, máš pravdu. Fuck. Hele, jdem na něj. To je ten, kterého teďkom zabili.
Mondifu. Skoro! Do koho jsi šil? Jo, on jde vidět. Tak pojď, počkej. Sakra, vedle. Vedle. Bacha, on dává za 200, jo? OK, tak na ránu mě máže. Tak jako 9%. Tak Tak. jasné, že bude nejdřív být po mně, že? Bacha. Bacha. To prčíc. Zapte ho. To si dělá. Jo. On ho zničilo, to dělostřelectvo zničil on. Já kdybys do mě narazil, abych zevnul. Nebo kdybys ty do mě narazil, my jsme takhle do sebe bourali s bratrancem. My jsme vzali a jeb do sebe s tankama. Tak jsme ještě byli takový nupáci jak ty. s lehkýma tankama. A tak já to nehraju každý den, jak vy, že? Tak jasně. Já jsem to taky nehrál každý den, ale hrál jsem to dobře. Já hraju každý den jináčí hry. Jednu a tu samou každý den, ale není to jako World of Tanks, je to něco jiného úplně, ty víš jakou. A neříkej to, prosím. Bum! Bum! What? Bum! Počkat, číhat. Stíhač, číhat. Jdem na něj. Já jsem taky čekala, když vyleze z toho. Nakonec nebylo. Já se divím, že jsem pořád naživu, jako chápeš? Hej, bacha na dělostřelectva, jo? Dělostřelectva jsou hnusáci. A já být tebou tak tam nejedu rovnou. Sakra! Ty jsi minul? Máš 5%! Schytal jsem. Teda hápek, sorry. Hápek. Tak to ne, ty sviňáku. Bych neměl vyjíždět, že? Sakra! To jak mě sejmul? Mě nemohl vidět. Help me! Já jsem mrtvý. Mě nemohl vidět. Hej, ale dobře držíš? Ty bys ho možná sejmul, nevížděj. 9%! What? Proč jsem vyjížděl, sakra? Já jsem tě měl poslechnout. Je poprvé, co jsi měl pravdu. Že bys ho mohl sejmout, že já bych čekal třeba, ale musel by si jezdit, protože Já už nehraju. Tady je těžký tank proti dělostřelectvu. Jestli ho zničí to dělostřelectvo, tak je dobré. Kdyby ho teď trefilo a dalo by ho na ránu. Prosím, Trevo, prosím. What? Počkej, tam je další, aha. Ty vole, já nemám žádné tanky. Tak to jsme prohráli, to nevadí. Já nemám, mě tady ukazuje 0. Nevím proč, co to znamená. Já nevím jak si, fuck. Já jsem v prčicích. Hej, nemám si zahrát za bráchova tanky? Ne. Víš proč? Proč? Protože on má 7. Ty tak to už vůbec ne. Ale on je proti 9, jo? To bys asi nedával, já se odpojím asi. Já jsem připraven. Já se to načítám. Já jdu s tím stejným, jak jsme to dělali. Načítám. Proč se to načítá tak dlouho? Ale jako, já neříkám, ale já mám jako fakt hodně peněz, ale nevím, co s nimi, já na ně kašlu. Kolik máš peněz? Kolik máš peněz? Ne, 36 000. Jenom 36 000? Já vím, to je málo. Já mám 24, to neřeš, já mám 24, ale mám 5kové tanky. Dobré. Já mám 3kový tank. Proč se mi to tak dlouho načítá? Nejsem připraven. Aplikace vozidla. Aktualizace Já mám vozidla. 3kový tank. Já jsem jezdil s 2. Aktualizace vozidel. Už jsem. Mám BT7. Mám brýle. Jako fakt mám brýle. Proč? Co se stalo? Aktualizace vozidel.
A ještě furt se mi to aktualizuje. To naštve, fakt jako. A zrovna když točím. Halo? Si děláš srandu, to se ještě furt načítá. Tak já asi končím, tak čau. Ne, to stačí. Tak budou 2 videa, já to zkusím restartovat a pak se vám ozvu v dalším kdyby pokračování tohodle. Nebo počkat, možná. Kašli na to. Tak já vydám 2 videa, jo, tím pádem. Takže čus a za chvilku jsem zde. Takže jsem zpátky a jo, restartoval jsem to, ale už to jde. Takže tady mezi tím kamarád si koupil 3. Takže jdeme hrát. Dalších 50 smrtí. Oh, 5. Mně spadlo teď mikrák. Halo? Nikdo není doma. Aha. Ne. Mně připadá, že máš pořád toho stejného tanka, ale nemám. Neboj, nemám ty Petřičiny. Proč? No, co jsem to věl? Nic jste neviděli, ano? Jedem. Mám brýlky. Jo, ty máš tuhle. Brýle. Jedem. Kolikátkou jedeš? 50 něco. Aha, já jedu 60. No teď jedu 62. Cože, ty jezdíš rychleji, to není fér. O, doprčic. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck. Oh fuck. Ty, bričko. Doprčic. Já nic. Já muzika. Ne. Ježiš. Help me please, Pozor, pozor. No jasně, to je 67, a ještě nabourám. Za šutr. Jsem skovaný. Tak tohle bylo napínavý. 93%, tak teď jsme umřeli. Já jsem úplně první mrtvý. No, už druhý, no, pořád jsem dál první. Už jsem druhý. Bylo těsný. A male mě explodovaly i munice. Kdyby mi explodovala munice, tak mě dát na ránu. Je takhle jeden tank, já jsem měl toho ty Petřičinu. On prostě vystřelil a trefil mě do nábojů a bylo po mě dead. Prostě 480 na ránu. Wow. Trojka, to se mi líbí, to musím zajmout. Pokud nanese mě. Co? To jak mě sejmul? Wow, tak ten musí být přesný. Aha, on mě tak krásně viděl. Do prčic. Tak. Okay, tak já musím jít zase s dvojkama, asi. Tak tohle byl blbej a tam nás krásně zničili.
trošku nedorozumění a já si možná koupím trojkového, tak ještě ne. Ne, ještě trošičku, vidíte, kolik mi zbývá. Já se snažím tady Tady mi kupovat. zbývá jenom trošičku. Ty? Abych měl 350, tak mi chybí taková trošička. Tady, taková trošička. Takže jedna bitva bude stačit, i když prohrajem. Což Já jenom. jdu zase s mojí dvojkou. Jej, super. Si vezmu dělostřelectvo, jeho potřebuju. A bum! Hej, prodáváš ty svoje tanky, že jo? Ne. Hej, proč je neprodáváš? Potom dostaneš víc peněz, ale Já musíš... vím, ale já se teď rozhoduju, jakého prodám, víš jako. Tak prodej takového toho dvojkového, tu BT2. Ne, s tou jezdím. Ne, tu BT2 prodej, to máš tu BT7, ta BT7 je lepší. Jo. Ale já teď, no, jo, já vím, co myslíš, jo. A jedu do bitvy. Tady má někdo Sexto na dvojku. ty jsi taky prcek. A proti němu, že? Oproti mně. Jo, chci si dovolovat? Jo? Sice ty bys mě sejmul dřív, počkej, až si nabiju. Ne. A já bych do tebe trefil, ty bys umřel. Jo, tak já tě zabiju, jo, teď. Víš, že tě to pak kopne. Jak kopne. No kopne ti to z War of Tanks a pak nemůžeš hrát třeba i celý den. Ne, ono ti to dá jen pokutu. Ne, ono tě to kopne z celé hry. Ne, to ti dá jen pokutu. Ne, nedá. Jo. Já jsem takhle zničil svého tanka, protože on do mě furt střílel. Tak já jsem ho zničil. A pak mi to napsalo, váš účet je zablokován kvůli toho, že jste zničili svůj tank. Nebo tak nějak. Počkej. Zaměřuju. Pal. Ne, on mi ho sejmul dřív, to si děláš srandu. Já jsem byl na chvilku úplně těsně dělal střelstvo, mě trefilo. Úplně těsně. To bylo Spíš málem tě trefilo, ne? Počkej, mám nabito. Počkej, až vyjede někde. HT girl. Počkej, on mě Hello, sejme. bitch! Oh, sakra. Hello, bitch. Počkej, nalákej ho, pojď sem. Puf. Jde, vedle. Já nemůžu, já jsem mrtvý. Všiml jsem si. Teďko mě, jestli rychle nie zajedu, tak je po mně. Dobrý, žijem. Ty jedeš -12. Jo, já vím. Ten tank je pobalej. Počkej, já budu mít toho trojkového. To pak vyjedu, to není dobrý. Ten týpek není dobrý. Hele, jsem odhalen. Jedeme, ne, kecam, nejedeme. Já musím jít už. Kam? Pryč. Proč pryč? Malec mě trefil. Proč tě toho zajímá? Já jsem ho sejmul. Dobře ty. Vítám vás. To bylo Něco těsně. jak Vitalák. On mě kopíruje, kopíraj. To prostě, ne, to... Tak nic, no. Dáme další bitvu? Asi. Jo. Jo. Zpět do garáže. Já mám jinak úplně vypnutý zvuk z World of Tanks, jelikož Já mám zapnutý, aby to lidi prožívali jako já. no. Hej, počkáme na tu dvojku, já chci toho trojkového, pak si vezmu taky trojku. Já mám trojku. Tak okej. Hej, a víš, koho budu mít? No. Já budu mít sexto na dvojku. Wow. Wow, že jo? Ten jak vystřelí, tak je KO každý. A on je velký. Což je hustý. Tam má fajný kanon. Druhý. Jaký krásný. Já teď hraju Otestujte své oči. Je jako, že čekám na toho tanka.
No. A jak tu tady tohodle, ale. Tu tohoto. Ne, toho ještě ne. To taky ne. Buď toho. Nebo spíš tohodle. Chci. Sice vypadá blbě. Jenom s tím začátečnickým dělem, pak ho má delší, ale lepší. On vystřelí a on by se jim mohl i sedmičkového na blízko. Jsi hustý. Prostě vezme a BOOM! Sice bude nabíjet dlouho jak svině. Což je blbý. Já teď hraju to, otestuju své oči a já s tím mám všechny dobře. To je lehké, to je Oho, proskvělé. No, prostě tenhle tančík nejde přesunout tady. No, už se vrátil. Já taky mám upozornění tady. Mám sextona. Já na něj nemám prachy. On stojí 49 000 a já mám... Počkej. A já mám zrovna 31 000. Takže... tak nic. Tak asi jedna bitva a musí být vítězství, ale... A pak budu mít... A pak budu mít Sexton, hell! Jestli víte tady tohle název, tak mi to můžete napsat do popisku, kde jaká postavička se jmenuje Sexton Hell, tak mi to můžete napsat do popisku videa. Tak, jdeme do bitvy. Proč mi píšeš lol? Jo, to je na bitvě. Vítku, tě počmárám fixem. Počkej, ne, tady je. Ježíši Maria. Škoda, nejde to. Jo, já už musím končit, takže já odejdu, jelikož... Proč? No, z nečekaných důvodů, tak papa. Proč? Tak dohraj aspoň tu bitvu. Já nemůžu. Můžeš. OK, tak tuhle bitvu a potom odcházím, jo? Dobré. Stejně za chvilku už by to byla hoďka. Kam jedeš? Tam jeď. Ty bogo. Chceš něco vidět? Ne. Nebo jo? Počkej, pozor. To mi taky. Viděl jsem výbuch? Boom. Ne, dej mi taky jeden. Však jich tam máš hodně. Jedem. Já jsem si říkal, já jsem to chtěl střelit jako poprvé, ale... On je všechny rozstřílel. Mě nenechal ani jeden. Ještě tam je jeden. Myslím, že ještě dva. Není. Je tam. Už není. Fakt ne? Tak koukej, jo, sleduj. Počkej, ne. Co bylo tohle? To byla náhoda. Náhoda. Nemyslím si. Kolik teď jedeš? 60. Ne, jedu 62 pořád. 65. Jej. Jedeme. Bacha, bych nenarazil. Nahoru najedu. Odoprtit. No, já mám horšího. Viděl jsi to? Ne, neviděl, já potřebuju zdrhat. To si děláš srandu. Já udělal parkour a mám 2% života. Salto! Tak to bylo salto jak svinga. Škoda, že jsi to neviděl, ale uvidíš to na videu. Jeď, viděj. To uvidíš na videu, jaké salto jsem zrobil. Také salto. Plně salto. Tak já už musím končit, čau. Čau.
Ježišmarja. Ne, blbý ostřelstvo. Viděli jste to? Tak tohle byl dobrý salták. Krásný. Tak pro toto video tohle bude všechno. Udělám z toho těch pár částí. A zduřte a kamarád říká taky čau.